poprvé v životě poletím sám. Tak je tady o trochu teplej. Když jsem si dřívnul v letadle, takže úplně super. A moje první kroky vedou kam jinam než do Aldi. San Marino od letiště není nějak daleko, ale prvně si musím nakoupit zásoby a pak mě čeká nějakých 10 kilometrů. Tak něco jsem si nakoupil v Aldi, pak tady jsem potkal nějaký zelenářství, tak jsem si tam nakoupil pomeranče a kaki, tak uvidíme. A teď jsem tady narazil na Prezipazy obchod. A tam by mohli mít lžičku, kterou jsem si zapomněl. Tak se jdeme podívat. Tak v tamtom obchůdku jsem si koupil set tady těch plastových lžiček. Mám tradiční španělské jídlo, že jsem dorazil do té Itálie. Paelu. Z Aldi za 2 eura. Teďka sedím před Lidlem a vidím tady pár sanmarinských poznávaček. Tak možná, kdyby někdo přišel, tak se zeptám, jestli mě nevezmou. No, paella je ve mně. Měl jsem je lepší jídla. Po nepříliš chutné paelle jsem pokračoval Riminským předměstím, až jsem se dostal na hlavní silnici vedoucí do San Marina a rozhodl se stopovat. Teď jsem dlouho šel podle různých silnic a teď jsem si našel takový plácek a říkal jsem si, že do San Marina dostopuju. Je to asi 10 kilometrů, no, ani ne, ale chodit se mě nechce, no. San Marino. Je to neskutečný pocit být v další zemi. Nevím, jestli je úplně vhodný jako první záběr dávat tady nákupní středisko, ale zavítal jsem sem, protože hledám nějaký potraviny, jako. Zatím teda nevím. Tak potraviny jsem nenašel, ale aspoň tady mají hajzly, tak jim ukradnu nějaký hajzl papír. Je další den, 8 ráno. Já jsem spal tady na poli v San Marinu. Včera už se toho nic moc nestalo. Jenom jsem si nakoupil, trošku jsem si nabil. Někde na hajzlech. Vyčistil jsem si zuby a našel jsem tady tohle místo, takhle nad městem. A dneska se teda pokusím obejít San Marino celý kolem dokola po hranici, tak uvidíme, jak to půjde. Tak jsou tady přímo na hranici San Marina a Itálie a dneska se pokusím obejít celý San Marino za jeden den přesně podél hranice. Tak jdeme na to. Takže já projdu touhle bránou a hranice vede takhle, takže budu muset tady potom zábradlí asi a skočit tam dolů a pokračovat takhle. Teď bych jenom upřesnil pravidla. Teď jdu tady jako po chodníku a hranice vede tady po té trávě asi 20 metrů ode mě, takže to beru jako, že jsou na hranici. Dávám si nějakých 50 metrů určitě rezervu, protože toto je ještě dobrý scénář, ale věřím, že pak to bude horší. Mám tady první nepříjemný terén. Hranice sleduje tady tu říčku za mnou. A já tady musím jít takhle po poli. A mám celkem díry v botě, takže takže je budu mít plný hlíny. Jsou na druhém kilometru a šel jsem tam dál a tam je ostnatý plot, který se vůbec nedá prolézt. Takže jsem se musel vrátit kousek a přeskakoval jsem tady přes ten potok, tady do toho houští, bylo to hrozný, tady je takováhle propast. Nakonec jsem skočil tady do trní a dostal jsem se na druhou stranu a teď musím vylézt tady nahoru. Teď procházím tady nějakou firmou, nikomu to nevadí. Pak jsem se dostal tady do nějakého sadu, kde byla babička a dědeček a
ti samozřejmě neuměli anglicky ani slovo, takže jsem jim musel nějakým způsobem vysvětlit, co dělám a přesvědčit je, abych tady mohl projít. No, nepustili mě a úplně sadem, ono to asi totiž ani nejde, kvůli tady tomu. Takže jsem se musel vzdálit od hranice na nějakých 85 metrů, ale tak do stovky to držím, tak to je ještě dobrý. A já vlastně obcházím tady tu horu kolem dokola. Teď jsem mohl jít tady po tom poli, kde vede hranice, anebo tady po cestě, která je 50 metrů od hranice, a jako chodit tady po tomhle celý den, na to nemám čas, takže těch 50 metrů už jsem se vzdálil i víc. Zatím jsem byl nejvíc tak 80 metrů od hranice. Jsi v pohodě. Teď jsem zdolal Monte Ventoso, protože tady má prochází hranice a je to tady fakt neskutečný. Tady je San Marino, tam je Rimini, dokonce jde vidět moře a pak tady italský pahorky, venkov, ty vole, to je nádhera. Tenhle pohled. Tak teď mám chvilku klid, tak můžu dát nějaký shrnutí situace. Jako, ono to není tak hrozný, ale já na to nejsem vůbec připravený. Protože mám botu, která se mě totálně rozpadá, je to jak chodit v papučích. Moje boty už mají celkem dost, ty vole. Což na těch polích není úplně ideální. Pak nemám ani nějaký kalhoty nebo něco pevného, takže jsou celý doškrábaný. Jo, ale babí léto v San Marínu bylo prostě krásný. Teď jsem musel jít chvilku vysklým korytem řeky, já nevím, čím jsem prošel, ale je to dost nepříjemný. To stejný mám na ponožkách. Takže dávám velkou pauzu, protože mám vybitý mobil, musím tady tohle ze sebe strhat, najím se a pak budu pokračovat. Tak teď mě čeká asi nejtěžší část cesty, a to přímo tady tenhle les, kde nevede žádná cesta podle mapy. Teď se proplítám úplným houštím, jako evidentně tudy má někdy někdo šel, ale připadá mě to jako zázrak, že ještě jsem se někdo nezasekl. Jak jsem to zvládl, prošel jsem tamtou džunglí. Teď procházím nějakou vesničkou a je tady přímo na hranicích benzínka, takže jsem si koupil vodu, což je bomba, protože mě akorát došla. Můžeme pokračovat. Do téhle chvíle jsem se nevzdálil od hranice na více jak 100 metrů, ale to jsem ještě nevěděl, že odteď to se mnou půjde hodně z kopce. Čekala mě totiž část neprůstupných keřů, strmých svahů a oplocených pozemků. Jsou asi 80 metrů od hranice a tady jsem se plazil po čtyřech. Nakonec jsem se kvůli neprostupnému terénu musel vzdálit od hranice na více jak 100 metrů. Procházel jsem sanmarínským venkovem a přitom sledoval západ slunce. Dobré ráno. Ukážu vám, kde jsem dneska spal. Tak pojďte dál. Tady mám záchody. Tak. Kuchyňka. Tady jsem si nabíjel věci. Tak, tady jsem si čistil zuby. Tady na zemi jsem spal. A
a tady je ještě takový koutek barovej. A toto je můj baráček. Teď se ten terén zase trošku uklidnil, takže se můžu držet přesně hranice, ne jak včera. Včera to fakt nešlo. Zanedlouho mě ale hranice opět hnala do hustého houští, musel jsem se proto od ní znovu vzdálit. Tak teď jsem ztratil asi 3/4 hodiny, protože jsem hledal cestu tam, kde prostě není. V tomhle bodě už jsem byl od hranice asi 0.5 kilometru. Teď jsou tak daleko od hranic a stejně prostě se nemůžu dostat blíž, protože tady prostě neprojdu. Pak už jsem se ale vrátil na hranici a od té doby už to bylo lepší a lepší, protože jsem se dostal konečně zpátky do civilizace. Tak teď jsem měl quattro formaggi, pivo, stálo mě to 12 euro, ale v tuhle chvíli jsou peníze úplně irrelevantní, protože jsem měl hlad jak blázen. Dneska celý den slyším výstřely a jsou to prostě borci v maskáčových bundách a kalhotech s nějakýma flintama a střílí ptáky. Teď jsem procházel kolem jednoho z nich, normálně jsem prošel a nevím, 10 vteřin potom, co jsem kolem ní procházel, tak rana jsem se lekl a vedle mě spadl mrtvý pták. Teď už mě zbývá asi 10 kilometrů, prakticky jenom po cestách. Ptal jsem se jedních těch střelců, možná to teďka jde slyšet za mnou. Ptal jsem se těch střelců, proč teda střílí ty ptáky. Tak říkali, že teďka je otevřená lovecká sezóna v tenhle čas a že je loví na jídlo. Od cíle mě pak dělilo už jen pár kilometrů, které jsem musel projít industriální zónou a pak už jsem po necelých 50 kilometrech konečně došel do cíle. Tak jsou tady! Tak jsem to dokázal, obešel jsem celý San Marino a možná jsem se tak stal prvním člověkem, který to udělal, těžko říct. Autobusem jsem se vrátil do Rimini, navečeřil se a šel spát. Tak dnešní spaní, klasicky na střeše. Už jsem teda nějakou dobu vzhůru, ale čekal jsem, až vyjde sluníčko, abych mohl jít na pláž. Dnešek jsem jenom odpočíval. Ráno jsem byl na pláži. Pak jsem udělal hodinový stream na TikToku, kde jsem se procházel městem, to bylo dobrý. A pak jsem přejel na tady jakoby na pláž u letiště. Tak jsem chvilku byl tam. A teďka jdu tady do Lidlu. Koupím si nějaký ovoce nebo něco šťavnatýho. A pak to půjdu zakempit někam za letiště, budu se dívat na letadla. Poslední noc jsem nakonec přespal přímo na letišti a to už je z mého výletu všechno. Doufám, že to někdo vydržel až sem a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím.